Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak si můžete stáhnout mody do Minecraftu. Nejprve si otevřeme Google a napíšeme tam Minecraft mods. A zde si můžete vybrat jakoukoliv stránku, kde si stáhnete mody. Můžete například využít 9 kde naleznete spoustu modů. No a na této stránce si vybereme mod, který budeme chtít stáhnout. Já si například budu chtít do Minecraftu přidat zbraně, takže si stáhnu tento mod, který mi to umožní. Sedu tedy na této stránce níž a zde si vyberu, jakou verzi si chci stáhnout. Vyberte si tedy verzi, kterou hrajete. Já si například stáhnu verzi 1.19.4 a na této stránce kliknu na stáhnutí a stáhne se mi to. Druhá věc, kterou si stáhneme, je Minecraft Forge. Otevřeme si Google, napíšeme tam Minecraft Forge a za to verzi, kterou jsme si stáhli, klikneme tady na tu stránku a klikneme tady na installer. Dáme tady skip a Minecraft Forge se nám stáhne do počítače. Následně si otevřeme launcher. Když si otevřeme launcher, tak si budeme muset zkontrolovat, zde máme nainstalovanou verzi Minecraftu, pro který jsme si stáhli mod. Pokud nebudete mít, tak kliknete na instalace, dáte nová instalace, zde si pojmenujete novou instalaci, vyberete si verzi, pro který jste si stáhli mod a dáte vytvořit. Po vytvoření si to tady najdeme a dáme hrát. Když se nám spustí hra, tak můžeme dát ukončit hru a následně už můžeme nainstalovat Minecraft Forge. Otevřeme si tedy stažený soubor Minecraft Forge, většinou by měl být ve stažených souborech, klikneme na něj dvakrát, necháme tady install klient a dáme OK. No a budeme mít Minecraft Forge nainstalován. Následně na klávesnici stiskneme logo Windows a R. Otevře se nám okno spustit a zadáme tady procento a pp data procento. Klikneme na OK a zde vybereme složku .minecraft a ve složce Minecraft si zde otevřeme moc. Pokud tady složku moc nemáte, tak kliknete levým tlačítkem, dáte nový, vytvoříte si novou složku a pojmenujete ji moc. Poté si složku moc otevřeme a jednoduše tam přetáhneme stažený mod. Pokud si budete stahovat mod ze zbraně, mi, tak určitě je dobré si stáhnout ještě tento mod na itemy. Takže se jdeme zase níže a tady si stáhneme tu stejnou verzi a následně se to přetáhneme do složky mods. Pokud máte spuštěný Minecraft, tak ho restartujeme a pokud ještě ho nemáte, tak spustíme Minecraft. Po spuštění Minecraftu klikneme tedy na mody a zde se nám zobrazí stažený mod. Můžete na něj najet a dát hotovo a když si pak spustíme svět, tak tady už se mi přidají zbraně. Takže takto podobně si můžete přidat do Minecraftu i další mody. Ten postup je vždycky stejný, který jsem ukazoval. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz o lidi tohoto videonávodu, návodu, tak si dotaz napište do komentářů. No a pokud ještě jednou dobíráte kanál rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a nashledanou.